Zdar pozemštění. Tady je Jerin a já vás vítám u hry Defend the Highlands. A v téhle hře budeme hrát za Skoty. Jak bych tu hru definoval? Má to být real-time strategie. Ještě k tomu Tower Defense a samozřejmě má to být ze Skotska, jak už jsem řekl. A naši Skotové budou bojovat proti Angličanům, asi, když máte čajček, proti Irčanům a proti Velšanům. To já nevím, proč je na té ovci. No nic, my se rovnou pustíme do hry, abyste viděli, o čem to je. No, tak nám to tu pěkně začalo. Takže máme tu naše skoťáky a začneme hrát. Protože já jsem si tohle první kolo vlastně vyzkoušel, takže už vím, že můžu hrát tady. Úžasné a přiběhnou nám tady další skoťáci. Pojď sem, skoťáku. No pojď dál. Tenhle je nějaký hero. Hero Factory úplně. No, potřebujeme tady nějakýho chlapa, který nám to tady bude sklízet, i když nevím, jak může sklízet něco vevnitř, to mi jako nějak nedochází. A my tady budeme bojovat teda proti někomu, jsme asi v nějaký hospodě. A asi nám sem někdo i přiběhne, ale počkat, já nechci, abyste byli za takhle debilně tady. Hej Borče, Borče, za chvíli sem přijde někdo zautočit a my potřebujeme být schovaný tady zatím. Furt hrajem a hrajem a hrajem a my se nebojíme hrát, my se nebojíme hrát. A Angláni budou útočit, Angláni. Hej Borče, pojď sem asi nahoru. Protože taky potřebujeme nějakýho chlápka tady nahoře, aby bojoval. Aby házel bordel na ně. Tak sem hodíme jeden stůl. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. A ještě se tu nic neděje, ještě se tu nic neděje. A ta hra vypadá trošičku šíleně, no. Ona totiž šílená trošičku je, ale... Oh, uvidíme, jak se nám bude bojovat. Tyhle ty nám stále vesele hrajou, takže všechno je dobrý. Je to dobrý. Oh, bojujou. Pojď ty, bojovníku za svobodu, pojď sem. O, tady máme taky spoustu bojovníků. A co teprve? Co teprve, když je všechny vyboucháme a začali bychom hrát všichni? Vyzkoušíme hrát tyhle ty. Přijde jich sem víc? Tyjo, těch... Teďka jich sem chodí hodně. Tak počkat, my bychom sem potřebovali přisrat nějaký stůl ještě. Aby jsme mohli lépe bojovat. To je totiž naše jediné, co potřebujeme. Sbíraj, oni sbíraj, jen jeden sbírá. Neutíkejte nám, skoťáci. We can use it to build some more barricades. Chtěl bych postavit další barikády, kurňa. Ježiš, tady mi zbyl už jen jeden. Tyjo, co s tím? To tady nemám dost chlastu pro ně, že utíkají nebo co? Nebo co? Já jsem totiž tomu skoťákovi, co mluvil, moc mu jako nerozumím teda tý skočtině. Ježiš, utek. No pojďte Angláni. O, už jdou. Ne, počkejte, my jsme tady krytý, my vás dostaneme, sráčové. O, chtěl mi sejmout tohle borce ze zadu, ale nepovedlo se. Tyjo, sráčové, mi to tady rozflákali celý. Rozmaďte to, Heizlum. Zabijte je. A začneme hrát všichni. Dělej, hrajte, všichni hrajte. Pojď sem.
Potřebujeme více hráčů na duby. Hrajte. Hrajte, přivolejte další. Přivolejte další skoťáky. Ať můžeme bojovat. Za vítězství. Za vítězství. Hrajte. Už ne. Teď už bojujte. Teď už bojujte jenom. Bojujte, neutíkejte, sraby. Bojuj. Ježíš, oni mi zabili mojeho česače. Shit. Ne, my je porazíme. Irčani přišli ještě. Tyjo. Hajzli. Počkat. Jak jsem to otočil? Já jsem to nějak povotočil. Když já nevím, jak se to dělá, tohle otáčení. Aha. No, to je jedno. Dělej, dodělejte je, dodělejte je. Hrajte víc. Hrajte silněji. Potřebujeme další naše chlapce, aby bojovali za svobodu. Hrajte. Oh, to je muzika, to je muzika. To je muzika. Přestaňte hrát, můžeme dodělat. Přišli nám nějaký chlapy. Házejte to po nich. Ale serem na ně. Jdem na ně rovnou. Dodělejte je, sráče. Pěkně zblízka. Pěkně zblízka. Dejte jim co proto. Tak, pojďte Jirčani, vy dostanete přes hubu pořádně. Ježiš, tam jsou nějaký baráčky venku. Celý jsme to tady dostali. O, úžasné. Tohle to jsme zvládli. Teďka co uděláme? Range attack, meal attack, range, životy. Farming skill. A jdeme dál. Jdeme, budeme pokračovat. Ano, jasně, nechci savenout hru. One of the lads found a bunch of old cannons from the Battle of Bannockburn. Někdo musí sem. Musíme tady udělat barikády. Všichni jděte tam. We've got another oak field. Dostaňte toho hajzla. Dostaňte ho. Hoďte jen po něm bordel. Jejda. Ale pojďte se schovat sem. Potřebujeme farmit. Nafarmit to tady. A tady je ještě jedna farma. Tak pojď ty farmit. My to tady ufarmíme pěkně. Ty můžeš hrát. Tak a potřebovali bychom možná... Co kdybychom si koupili kanón? Pojďte. Jak s ním můžeme bojovat? Použij kanón. Ano. O, úžasné, uchvatné, legendární. Používáme na ně kanón, na ty hajzly. No nic, počkat, tady nám přiběh nějaký kámo. Tak ten půjde tady farmit pěkně. Ale potřebujeme víc těchto volačů. Dostaňte ho, dostaňte ho. Dostaňte je všechny. O, hráč. Tak hele, kámo, ty půjdeš sem a budeš hrát. Kámo, pojď. Pojď sem. Budeš tady hrát. Ne! Ne! Moje krytí! Moje krytí! Budeme se krýt a přežijem všechno, cokoliv přežijem. Ale přišel nám někdo na pomoc. Pojď sem. Velký Grandmaster.
What the frick are you doing, laddie? Ne, zabili nám jednoho farmáře. Shit. Zabijte ho. O, oh, úžasné. Tak, tenhle se mě přišel masit zblízka. Což se hodí. Tak, ty ale ono jich tady je, jak masakrátoři. Tak, budem tam muset asi přidělat další děla. Kde pak je náš další... Jo, ten přiběhnul sem. Hele, duduj. Musíte dudat. Bojuj. Bojuj. Jak nejlíp umíš. Ou, oh, teda tento schytal chudák. Nevadí, tady máme dudáka, dudaj pěkně. Jako kdyby to byl jejich poslední dud. Sráč, tyjo, nás chtěl tady dostat, ne? Nevadí, koupíme si kanon. Kolik stojí kanon? Stovku. No, za stovku, to je v pohodě. Pojď kanónit. Budeš tady kanónit, tež. Pojď, ty půjdeš farmaři. Potřebujeme další dudáky. Dudáku dudej. Potřebujeme víc. Potřebujeme víc chlapů. Pěkně dostaňte s těma dělama. Úžasné, uchvatné. Tu mi střílíme takhle všichni úplně, ne? S tím kanónem. Jo, to je boží. To je boží, to je boží hra tohle. Tak, dudáme, dudáme. Hele, dudej. Dudej. Nezapomeň dudat. Hele, ty půjdeš taky sem dudat. Pojď, budete tady dudat spolu. Akorát nám tady docházejí lidi trošku. Mohl bych tady postavit ještě nějaké kanóny. Akorát já furt nevím, jak se to otáčí. Kdybych já jen věděl. Tak pojď, ty půjdeš tady kanónit. Oh! Skvělé, úžasné, uchvatné. Hele, ty budeš sem taky dudákovat. Potřebujeme víc mužů. Čím víc dudáků, tím víc mužů. Úžasné. Máme žrádla, tyjo, my jich můžeme tady uživit. Tyjo, a ty kanóny, ty jsou taky skvělý teda. Tyjo, musím si hlídat tohohle velkýho borce, tyjo, kdyby mi ho sejmuli. Tak to nevím, co bych dělal. Tyjo, hajzlí, tady žije, ne? Ej, to, tyhle ty musíte sejmout. Oh, ještě, že tady máme tolik kanónů, tyjo. Super. Tohle to se mi daří, tohle to se mi líbí, tohle to je úchvatný. A proč ty stojíš tady, kámo? Pojď sem. Tyjo, vy si tady klidně stojíte takhle a přitom se bojuje úplně jinde. No jasně, vy tam už nemáte krytí, no ten já. Pojďte krej. Ty taky pojď bojovat za svobodu. Jsem si myslel, že k mým dělům se jako dostanou, jo. Skoťáci jsou nejlepší. Mám, když tak, při nejhorším na vás pošlu Loch Nessku. Oh, teďka mi nějak už bývá jídla. No, to už nemají šanci, už jsem vyhrál. Už jsem vyhrál, mám dost děl, takže... Jo, jednoho mi zabili. Pojď. Kdo ještě tady je živej? O, ano, úžasné, uchvatné. Toto máme, farming skill. Poison damage, expand rate, attack, accuracy, range. Tak co vytuníme? Životy vytuníme a tady vytuníme přesnost. Tak, pokračujeme dál.
samozřejmě, uložit. Bez uložení to se nedá žít. Ale kámo, ty tady ber. Ty ber tady. Vy musíte Dudákova. Pojďte sem. Je, už nám přišel nějaký dudáci. Ne, ještě ho nevidím. Tady si dudáku. Tak ty budeš tady dudákovat vzadu. Pojď sem, chovejte se, za šutr. Sejměte ho. Co? Co to má na sobě, ich ty jo? Sakra. Jo, proč mu nedáš pěstí? Hoďte to po nich, nevadí. Aha, kolečkem se to otáčí, úžasné. What the frick are you doing, laddie? You just lost an odd field. Tak potřebujeme víc mužů. Pojďte sem. Tady nám jeden dudák dudá. Tady nám přišel další chlápek. Pojď sem. Tak pojď. Použijeme kanón. Tak pojď. Budeme kanónit. Teď se schováme tohle. Tak, super. Hej, kamo. Sem pojď. Musíš být schovaný. Tu ten sráč si myslí, že nám to tady rozfláká. Tak. Potřebujeme nějakýho borce, aby tady nám pěkně sbíral. Hele, počkej, ty teďka budeš tady taky volat o pomoc. Dobrý, ještě, že tady máme ten kanon, ten nám to tady docela vyčistí. Tak, super. Tak. Tak, tady dáme takhle krytí. Tady dáme kanón. Ježiš, my nemám dost prachu. Tak. Ještě, že tady to máme. Hele, co ty děláš? Volej. Volej zdarma. Ty taky volej. Jo, máme stovku. Takže můžeme udělat kanón. Pojď ke kanónu. Nemáme 50 ani, jo. Shit! Oh shit! Tady nám to někdo rozflákal pěkně. Máme pajku, super. Tak pojďte. Pojďte sem. Budeme tady bojovat po boku našeho kanónu. Náš kanón. Jen ten může bojovat. Tak. 67, tak můžeme sem nacvat další. Super. Tak pojď sem. Budeš tady krytej pěkně. No, tyhle ty hráči nám tady hrajou o 106 teda. Ještě by nám tady někdo mohl těžit curky. Hele, pojď sem. Tady budeš pěkně brát. Tak a budeme tady muset dát stůl a budeme tě muset bránit nějakýma chlápkama taky. Hoj, zvoli. Pojď sem. Z týhle tý strany, pojď. Musíš být krytej. Takže to má být takhle. Aha, on má být krytej z týhle strany. No, to je jedno.
pořádně mu jim dejte. Potřebovali bychom ještě tohleto vzít. Nějakým chytrým způsobem. Nejlepší by bylo, kdybych tam mohl dát kanón přesta. Nebo tak, no jsem ještě potřebuju nastat kanón, sakra. Potřebujeme víc jídla, už nemáme jídlo. Do prčica, oni mi pak utíkají. Pojď sem, potřebujeme víc jídla. Budem muset vytunit ten náš skill. Hele, tak nám budou stačit jenom dva, jen jeden dudák zatím. Pojďte sem. Ježiš, oni utíkají. Sákryš. Jo, máme nějaký jídlo, nabíhá nám to. Ale pomalu. Hej, pojď sem, prosím tě. A dej mu přes držku tomuhle fotbalistovi, nebo co to je. Bales, tyjo. Si myslí, jak je tvrdej, ne? Tyjo, vás je tady nějak moc? Tak uděláme další dělo. Tady je vás nějak hodně. Pojďte sem taky trošku. Může to být přicpaný furt ten takhle. No tak to já myslím, že už jako Angláni ani Velšani ani nikdo z nich nemá šanci. Ježiš, oni mi jdou mlátit mýho slávka. Jo, udělej prdel, ne? Já to tady zabarikáduju, aby se k němu nemohli dostat. Tak, nebudete mi tady k chlápkovi chodit. To teda jako ne. To ani neskouším, tak. Tak. Tady chodí z kopců, jak nějaký skopčáci, ty, ani to nejsou Němčouři. Tady zbíhají, tady vybíhají z nějaký jeskyně, ne. Takový neandrtálci. Co si jako myslí ten fotbalista? What the frick are you doing, laddie? On mi ho normálně? Pojďte sem, budete tady chránit. A teďka zase jdeš z druhé strany, no to je skvělý. Pojď sem. Já nevím, jakou stranu to tam mám otáčet, tady si potřebuji dát chlapka k dělu. Tady taky potřebuji někoho nadspat k dělu, tady potřebuji nadspat někoho do prostřed, protože nám sem chodí neustále. Tak, dobrý, mám děla očekovaný, tady mám taky děla někoho. Super, tak na mi ty pole nebudou brát. Dobrý, mám 7 jídla. A stačí mi jeden dudák. Dostaňte ho. Tyjo. Další fotbalista. Nebo ne fotbalista. Baseballista. Tyjo, jak si myslíme. Až to se nejde dát. Doprčit. No dobrý, jsme krytí zase. Tady máme do koťáků, tady taky, super. No to nemů... To fotbalisti nás nezastavili. Ale to jsou Angláni? Já nevím. Ty nemají na sobě nic, tyhle ty mají na sobě Wales, tohle jsou Irčani, takže tohle to budou asi Angláni. No. Kam utíkáš? Tak už nic nevolaj. Dobrý, hustý. Tak co vytuníme? Tohle vytuníme, farming skill. Potřebujeme pořádně toho nafarmit, continue. Samozřejmě, potřebujeme z toho dostat co možná nejvíc. There's a stash of whiskey in the farmhouse. Let's see if we can't use it against these bastards.
Tak pojďte sem. Tyjo, krávy. Pojď sem. Pojď sem. Dostaňte tohle. Velšana. Bojujte s ním. Tak jste kreténi. Hele, ty prosím tě už přestaň. Ty jdete tady radši nabírat curky. Ty můžeš. Ježíš, toto tady. Jestli nás ty krávy zabijou. Ježíš. No co si dělaj? Ty si dělaj? No. No to si dělaj prdel, ne? Ty mi tady krávy probouraj to. Hej chlapče, co ty tady děláš jako? Pojď sem pomáhat. Ale ty můžeš taky volat. Whisky bar. Nemáme prachy. Kanón se nám hodí. Pojď, pojď bojovat s kanónem. Pojďte těžit. Pojďte bojovat. Tyjo. Tak ještě. Blbý krávy. Ceněte ho. To ještě abych si tady dával kanón na krávy. Tyjo. Jen počkej. Dobrý. Tady mě žádná kráva nebude srát. Ceněte ji. Jakým kouzlem jsem dokončil tu misi? Vůbec jsem, jakmile do toho chlápka narazila kráva, nemlátil pěstí do obrazovky, protože jsem byl totálně nasraný a teďka jsem to hrál od znova a došel jsem až sem a dodělal jsem to kolo asi po 10 hodinách. Ne, to se vůbec nestalo. Vůbec. Normálně se to tady nějak samo udělalo. A budeme pokračovat, no prostě nějaká chyba v té hře, no. Jako bych nic neřekl. Tak pojďte někdo sem. A někdo. Počkat, potřebujeme. Potřebujeme to tam nějak chránit. Pojďte sem dolů. Ježíš, Loch Nesska. Co tady děláš? Proboha, co tady děláš? Sakra. Ježiš, to tady Loch Nessko děláš do prdele. Zajměte ho. Hajzla. Chce nám tady zabít bojovníka za svobodu. Ne, zničte ho. Zničte ho, sráče. Hej, Borče, nemůžeš bojovat? Ty ichtyle, bojuj. Vy jste dementi. Vy jste... Dobrý, tak mám všechny mrtvý, no. Super. Tak bojuj aspoň. Dobrý, tak tenhle ten můj super borec to zvládá. Skvělý. Pojď, budeš tady nabírat věci. Oh shit. Bude muset zabít tohohle čurina. Zabij ho. Pojď sem rychle. Kdy nám přijde další chlápek na pomoc, kurňa? Tady je. Sakra, nemáme jídlo. Sakra, už nemáme ani volání o pomoc. Máme jen dva chlápky.
Wow, tak jestli tohle přežiju, tak to bude fakt náhoda. To bude fakt náhoda. Hele, ty taky volej. Volejte oba, potřebujeme víc lidí. Kdyby ty dva kreténi dole to tak totálně neposrali. Ještě, že tady máme tohohle super borce namakanýho. To je takovej super makačenko. Volejte. Tak, můžete bojovat. Volejte o pomoc. Sejměte ty sráče. Pojď. Pojďte sem, všichni pojďte sem. Pojďte. Pojďte. Pojďte, barikády. O, oh, ano, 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 úžasné, úžasné. Tak jsem to nějak vytáhnul, vytáhnul jsem to tak. Pojď ty tady farmařit. Tak budem muset sem narvat. Narvem sem ještě jedno dělo. Čeká, nejlepší by bylo, kdybychom mohli střílet i sem dolů teda. Tak jednoho borce pošlem sem, aby střílel sem dolů. A my už ne... O, máme dobrý na kanón ještě. Super, tak tohle pošlem kanónit. Pojď, pojď tím, pojď pomoct. Sakra. Blbče. Pojď sem kanónit. That's a quarter of them killed, laddie. Keep it up. Ježiže, on se k tomu zas nebude moc dostat. Ježiš, dostaň se prosím k tomu dělu. Jo, dobrý. Dobrý, super. Takže jeden půjde tady k tomu. Jeden půjde tady k tomu. Bacha na Lochnesku. Kdyby se zase na nás podívala. A teďka nevím. Ono správně by se nemělo říkat jezero Loch Ness, protože jedno z těch slov, loch nebo Ness, znamená jezero. Teďka nevím přesně který v tiskočtině, ale když tak si to najděte na netu. A už je tady zas. To, že ona mi bude chtít sežrat ty moje chlápky. To úplně vidím. Pojď sem, borče. Pojď, procpi se sem. Že bych tady někomu koupil kanón. Další. Pojďte. Pojďte, budem víc kanónit ještě. Tak, tady si dáme. Pojďte, bojujte proti němu, musíme ho sejmout. Sejměte ho, jo, pojď sem. Pojď sem, kámo. Budeš tady bránit našeho borce. Tak, super, takže mi tady pěkně... Jo. Vidíte to tady? Tak, máme dost mužů. Máme dost jídla na dost mužů. Tak co, kdybychom na chvíli hráli? Na chvíli si zahrajeme všichni, aby nám přiběhlo sem víc lidí. Nebo já nevím, jestli to tak funguje, že když jich hraje víc, tak přijde víc lidí. Nevím, netuším. Tak, dobrý. Že bychom sem dali další kanón. Pojď, budeš bojovat s kanónem. Jo, oni nechodí naštěstí spodem, se bojí ty lochnesky tam. Jo, tenhle ten mi hraje stále. Teď hodilo by se možná sem dát dělo. Pojď. Když se někdo sem dostane, tak ho zastřelíš dělem. Super, tady nám to krásně funguje.
Nepřijde nám ještě někdo? Jo, jídlo nám nabíhá, to je skvělý, to je skvělý, to je skvělý, ten nám přiběhne někdo na pomoc, super, o, teda tady je, tady to vypadá jako po nějaký dlouhý pizze. Tady ten chlápek tady hlídá, super, to je vrát. Tak a možná bychom tady mohli přidělat ještě jeden kanon, to tak napadá. Možná jsem tohohle chlápka, ten je tady takový chudák samotný. No pojďte. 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 Ty jak jdou takhle bokem, ne? Hajzli. Si myslel, že to tady úplně daj, ne? Takže já mám kanon i z boku, takže... jsem na vás připravený. Tak to ti moc dlouho nevydržel ten smích teda. No a glány za chvíli porazíme. Skoči, skoči! Jo, další mi přiběhnou na pomoc. Tak, co teďka uděláme? Budeš s ním hrát? Budeme hrát. What the frick are you doing, laddie? You've just lost an old field. Tohle je úplně největší borec, to je úplně největší borec. To je borec na všechny borce tady. Tyhle, ty to jsou takový no, obyčejný, ale tamhle ten. To je prostě týpek. Tak. What the frick are you doing, laddie? You've just lost an old field. Oh shit. Tak toho jsem si nevšiml. Takže budeme muset podpořit tady ty chlápky. Oh shit. Pojďte sem. Tak potřebujeme. Ne. Budete muset jít všichni sem. A ono už to stejně bude za chvíli, stejně budou za chvíli tuhý. Házejte to po těchhle. Že oni mi zničili kanón. Pojď, jeden bude na ně útočit. Kanionem. What the frick are you doing, laddie? Aby všichni můžete běžet dolů sem. No, a zde už nepotřebujeme. Pojďte, dorazíme je už. Tak, dorazte je, doražte je. Doražte je. Hele, Jirčani, nemáte vůbec žádnou šanci. Tak, a vypadá to, že... je konec? Že by? No, tak to vypadá úžasně. Tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že dáte nějaký lajky, nebo napíšete komenty, nebo dáte odběr. A já se s vámi pro dnešek zatím loučím. Tak zatím čus.